Nazdar lidi, tady Mirror, vítám vás u dalšího dílu z Graveyard Keepera. A vrhneme se na to. Tady máme trošku připraveno, zítra nám přijde Bishop. A dneska musíme k majáku. Jestli to teda stihnu. Já budu věřit, že ano. Škoda, že tady nejde běhat v té hře. Tak, k majáku nejdeme. Dobrá, rozumím. Don Quixote přiváží mrtvolu. Opět a znovu. Se z ní poseru z toho osla. Vybírá si špatný chvilky. A těžím šutr teda. Takhle. Natěžím ještě tady tu jednu hromadu, jestli se k ní dostanu nějak. Jo. Tak. A než mi tam vyhodíš tu mrtvolu, kámo, tak já zkusím vyrobit rychle náhrobek ještě. A já vyrobím ještě jeden. A ještě jeden. Jasný, mrtvola, akorát jsem to stihl. Už běžím. Seberej, honem, seberej, tak. Vytáhneme maso. Tak jednu dobrou, jednu špatnou máme lebku, zbyla nám. Já musím dát sem. Ještě tady nechám tu mrtvolu. Já nemám dostatek energie, takže... A to udělám jednoduše. Jdeme se vyspat. A vyřešíme Bishopa. Tak. Inkvizitora máme na naší straně z minula. A ne vždycky tak, jdeme zakupat mrtvolku. Mrtvolku. Pohřební místo, šup. Já to rychle vykopu, než se zkazí masíčko. Bishop už jde, ty vole. Zakopej to. Honem, než sem dojde, vole. Jinak mi to nezapočítá. Dobrý. Odstraníme prozatímně. Tak, dáme si. Tak, šup a poslední. Tak, máme kvalita hřbitova 10. Nazdar, Bíšku! Opravil jsem ti hřbitov, vole. A stihl jsem to do týdne. Jo, jsem převor. Jdeme na to.
Pojď uspořádat první kázání, no ty vole, to dopadne, vole. Nepolíbený chůj jde dělat kázání. Jaká slova? Jo, můžeš říkat, co chceš, to vám to je jedno. Prachy dostaneš taky tak. Jo, výraz znamená moc, jasný. Já vím. Tak, a začneme. Nech vás provází síla. To byla ty chujovina. Naštěstí se to pak zlepšuje, tyhle. Jasný, do kostelní knihovny. Jasný, já si tam zajdu. Jasný, a jednou týdně můžu uspořádat modlitby, kázání, vlastně jak se chodí každou neděli vlastně. I v reálu. Takže se bude chodit tady. Tak. Teď ne můj synu, já nejsem tvůj syn, tak kopnu. Počkej, bom. Tak vylez. Ty, on se vypařil. Je jasný, no, jasný, podle zákona, blá, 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 blá. Já potřebuji tak. Povolení k exhumaci, občan, prosím. Chci být šlechtic. A tak nic. Převorný občan? Také nic. Občan. Tak jsem jenom občan. Královské razítko, 50 stříbrných. Si upatne. To mám kde vycucat z prstu, abych vydělával peníze? Ty vole. To je dobrá chujovina. Pět. Na železnou cihlu jich potřebuji 10 těch zbytků, to nemám. Dobrý, jak se naučíme a začneme těžit rudu teda. Tady mám jeden stříbrný u sebe, to je málo. A ještě, že to je tak rychlý ty přechody, tyve. Tak. Tak. Zahrada. Nemám co stavět. Technologie. Těžbu si odemkneme, to je jasný. Tak, a teď potřebuju co? Výzkum, výroba papíru zatím... Ale dáme si, já mám tu technologii na to. Přesazování, takže 5 rostlin. Sbírání. Já tady nevidím ty stromy, jak jsem viděl předtím. Důlní těžbu jsem se naučil, nástroje odemkneme. Takže 5 rostlin potřebuji nazbírat. Dobrá, jdeme sbírat. Já si udělám tady palivo. Tak. Teď mám u sebe. Já jsem idiot. Elefantní rozměru.
Dobrý, já si vezmu tady to maso k sobě. Jo, to se dělá tady z toho a to se dělá tady z toho. Tak to nařeš. Tak. A teď to zpracuj. Jsem byl úplně něco jiného, než jsem chtěl, ty vole. Tak, šup. Tak, naplníme pec úplně, co můžem. Tak, dáme upít houbičky. Šup, peč rychleji. Tak. A já zatím vyčistím pozemek. Z toho mám taky. A jdeme těžit. Dneska bude těžící důl. Teda díl. A připravovací. Kostel jsme otevřeli. A potřebujeme začít ohledně energií sázet a všechno. Abychom nezabíjeli čas. Tak, technologie máme 5? Máme 5. Skvěle. Odemknout. Tak. A teď se jdu podívat. Už jdu. Co chceš, Donky? Nevlastním. Pracuješ na sebe, no to pracuju, no. Úplně živnostník. Ještě nemůžu nazývat soudruhem. Ty sráči! Ty sráči! Oj. Uklid to, vole, ty sračky, jo. Ne, to nejsou sračky, to jsou semínka mrkve. To pak musíme zasadit. Vypadá to tak, Jasný, může to být užitečný, to souhlasím občas. Provést pitvu, tady brát ani nebudu, tady jsou 3 špatný, 2 dobrý. Tady maso brát ani nebudu, tady to potřebuji trošku vykompenzovat. Já rovnou začutnu. Tak, dáme ho do hrobu. Jo, zvládl to zakopat, dobrý. Tak. Tak a já potřebuji semenáček, bobulíku, rašelinu. Jo, takže potřebuji sazenici a rašelinu. Dobrá. Tak se jdeme vyspat. Dáme vypejkat masíčko. Nejdřív ho nakrájím. Ale nejdřív se vyspím. No víš, jo. Všechno zaraz, vole. Co tady děláš?
Hehehe, money, money, money. Tak jo no, já vám trošku pomůžu. Bývalý inkvizitor. Napiš to velkým písmem. Řveš. Jasný. Spokojených uprchlíků. 3 uprchlíci ze všech, super. Mám to tady někde? Ne, nemám to tady. Já s ním zkusím promluvit. Jo. Rozumím, vykopat vám studnu a postavit stan. Jo, takže já jdu dělat prostě otroka. Studna. Jak mám udělat uprchlíky spokojený, když nevím, co jim mám dát? A tady to sežeru, to je to nejmenší. Dobrá, oši. Jo, vy jste tady nahoře, ty jsi mě dostal vlastně sem nahoru, aniž já bych vyplejtoval materiál a suroviny. Tak mě popíchejte včelky, já si vezmu medík jenom. Šup. Medík, dobrá věc. Borůvky. Nebo bobule teda. Je mi jasný, že si někdo chytá za hlavu. Tak. Tady to vyzbíráme ještě cestou zpátky.
Mají medík už, jo, obnovený, super. Tak mi ho dejte, holky. Tak, díky. Až budu včelařem, tak to bude lepší. Tak a co jsem chtěl udělat teď? Jsem na to úplně zapomněl. Jo, naporcovat maso, dát ho vařit. Dáme obojí vařit. Sem uklidíme tohle z toho. Tak, hotové jídlo. Suroviny dáme sem. Tak. A pro dnešní díl se s váma taky loučím. A uvidíme se u dalšího dílu. Tak čau.